Nazdar, zdravím všechny diváky Dirtbikeru, tady Tomáš Slavík a pozdravuju vás z Márošákovýho wallrideu, jak můžete za mnou vidět. A Jižní Amerika byla super, a natrénovali jsme vám spoustu hodin s Filipem Polcem, takže to bylo pro mě hodně výživný. Co se týče závodů, tak tam v Brazílii, tam jsem vlastně měl defekt, takže jsem se roztřískal, ale v Chile tam už mě trošku víc štěstí přálo a skončil jsem na třetím fleku, což je pro mě výborný výsledek v takové velké konkurenci. Byli tam hodně riderů ze svěťáků, ze sjezdu, takže pro mě je to docela dobrý ukazatel a velká motivace do budoucna. A není to vůbec jednoduchý, nějak tak jsem se to snažil, už jsem nad tím celou loňskou sezónu přemýšlel, jak to skloubím dohromady, pak se mě podařilo udělat nějaký kompromis. V tuto chvíli jsem o 6 kg lehčí než před 4 měsícama, jsem furt stejně rychlej na 4crossu, ale dokážu už jet i 3-minutovou trať na sjezdu, takže furt samozřejmě strašně moc ztrácím na sjezdaře normálního, ale určitě se to hodně posouvá, je jasný, že za 4 měsíce nedokážu dohnat 10 let. Je to pro mě hodně zajímavý, protože ve 4crossu tam už jsem dosáhl téměř všechno, co šlo, takže ty nějaký další nový výzvy hledat nebylo vůbec jednoduchý a tady tohle se mě naskytla výborná příležitost tak nějak posouvat ty svoje limity. Vlastně sjezd byl pro mě vždycky moje slabší stránka, která mě moc úplně nešla. A dělat ze svých slabých stránek, dělat silnou stránku je pro mě docela dost motivující, je to hodně náročný, ale baví mě to a uvidíme, co, jak bude vypadat sezóna moje. No teď mě berou právě tak možná roha, protože jsem byl vlastně měsíc pryč a předtím tady byla zima, takže se nedalo téměř chytat, ale každopádně teď můj program je tak strašně nabitej s těma výzvama do této sezóny, že mi na to fakt zbývá hodně málo času a bude to hodně náročný časově pro mě ten letošní rok. 4Cross, do toho nějak okrajově zkoušet downhill, do toho JBC 4Cross Revelations, je to fakt hodně, ale samozřejmě pro ryby já udělám všechno a chvilku si vždycky udělám. JBC 4Cross Revelations bude letos 26. července, klasicky v Jablonci nad ní jsou na dobré vodě. A změny samozřejmě plánujeme, jsou to takový spíš menší změny, detailní, takový kosmetický, ale udělají z toho závodu, z té tratě závodní udělají ještě mnohem větší hardcore, takže bude opravdu o co stát, plus samozřejmě co se týče nějakého vedlejšího programu a celého konceptu JBC 4Cross Revelations, tak to bude mnohem větší než loni a zábavnější a doufáme, že přijde ještě víc lidí, takže si myslím, že to bude jeden z největších bajkových eventů v České republice. Aktuálně největší přání, no. Tak moje přání je zase klasicky držet se na vršku 4crossového sportu, takže vyhrávat závody ve 4crosse, to je moje priorita. Pak mít nějaký takovej rozumný vstup do DH disciplíny, pokud se mi to podaří, budu rád, pokud se to nepodaří, bude to dobrá zkušenost. A pak samozřejmě nějak odpružit JBC 4Cross Revelations, abych se z toho ze všeho nezbláznil. A nezešedivěli mě i z bílý vlasy, který mě ještě nezešedivěli z loňského roku. Takže to si myslím, že jsou ty nejdůležitější věci a samozřejmě to všechno dát dohromady bez zranění. No, někdy si říkám, že ta 8-hodinovka u pásu by byla asi fyzicky hodně příjemnější záležitost, ale asi by mě to moc nenaplňovalo. A co se týče trénování, tak strávím přibližně nějakých 25 hodin týdně tréninkem, takže to mám hodně nasekaný, není to žádná sranda a bere mě to téměř většinu mýho času. Jo? Když mě to vezme můj čas, tak to je jedna věc, ale druhá věc, že jsem potom téměř nepoužitelný ten zbytek dne, takže to je někdy zajímavý se mnou nějak vyjít a fungovat, abych byl při smyslech úplně. Do sezóny 2014 pro mě velká změna. Pojedu za Ghostbike, za německou značku Kol, kdy ovšem se nemusíte bát, budu furt členem RSP týmu, takže budu furt sdílet lože s Michalem Márošim a s Felixem Beckemanem.
je to ovšem už jako spíše můj ryze osobní sponzor a můj hlavní sponzor je teďka od této chvíle Ghost Bikes, takže velká změna, nové možnosti, noví lidi, je to pro mě velká výzva ukázat se v dobrým světle, takže doufám, že to nějak to moje závodní ještě víc nakopne, zatím se to tak daří. Helikopotora.